Nás už teď čeká další solová skladba, opět z repertoáru, který hrála Mladá muzika na soutěži ve Španělsku. A je to solo pro dva klarinety. Jmenuje se Montyho Čardáš a původně tahle skladba byla napsaná pouze pro jeden klarinet. Ale pak jejich šikovný esklarneťák Vojta Vrba došel na zkoušku s tím, že by byla škoda, kdyby to hrál jenom jeden klarinet, a tak to zaranžoval právě pro dva klarinety. No a pokud vím, tak vy to ale dneska nebudete hrát dva, že? Tři? Jste se nemohli domluvit, nebo... Vojto, pojď sem, pojď za mnou, neboj. Pojď za mnou. Ty to vysvětlíš? Jo, Vojta to vysvětlí, chudák. Vojto, vysvětlí nám, jak to je. Jak to, že původní skladbu, která je pro jeden klarinet, tebou upravená pro dva, dnes budou hrát tři. Když už ne jeden, tak pro dva, tak pro tři, no. Ne, tak vzhledem k tomu, k těm nepříjemnostem, co se staly těsně před odjezdem do Španělska a najednou jsem měl o solistu míň, tak se Jarda Černý řekl, že teda s tím něco udělá, nacvičí to a že to zahrajeme spolem, protože původně to se mnou měl hrát Jarda Kříž. No a tak jsme to v Španělsku hráli s Jardou. Znělo to stejně dobře jako s Jardou. A když jsou teďka oba dva zdraví, tak to můžeme zahrát i zítře. Super. Perfektní. Aby se kluci nepobili, víte co, Jarda jak Jarda, že? Tak aby se nepobili. Tak já ale musím ještě na kluky něco prozradit. Protože právě Vojta Vrba a Jarda Černý, abych to řekla správně, abych to nepopletla, získali tady za tuhle solovou skladbu nádherné individuální ocenění právě na soutěži ve Španělsku. Takže jde vidět, že tady kolega potrénoval, aby to správně zastoupil, jo? Za týden to tam nadhodil a bylo to výborné. Takže solo pro jeden, později dva a dnes tři klarinety Montyho Čardáš. Thank you.
Vojta Vrba, Jarda Černý a Jarda Kříž. Tak ještě jednou Vojta Vrba, Jarda Kříž, Jarda Černý, Vontio Čardáš a Mladá muzika Šardice. Jarda říká, já už jdu radši jenom zpívat. Ne, ne, bude ještě aj hrát, nebojte. Ale já se sem teď pozvu jednoho, troufám si říct, hosta, protože přece jenom tím, že zájezd ve Španělsku nebyla úplně jednoduchá záležitost, nebylo to jednoduché nejenom naplánovat, ale také zorganizovat a samozřejmě určitým způsobem finančně zajistit, tak já bych sem ráda pozvala starostku paní Galiovou, pojďte za námi, krásný večer, moc vás zdravím. A já vám předávám slovo, protože vím, že vyjdete s pár děkovnými slovy, takže prosím. Moc děkuju. My jsme teda byli původně domluvené, že uděláme nějaké interview, že se mě bude vyptávat, ale to už všechno tady zaznělo. Já, když dohrála Mladá muzika tady tuto skladbu ve Španělsku, tak jsem řekla klukům, a kluci, řekněte, je to pravda, řekla jsem vám, půjdete si pro ocenění, řekla jsem to, že? A měla jsem pravdu, dostali skutečně diplom a byli jediní z té soutěže, kteří získali tady toto ocenění. Takže myslím, že to zaslouží potlesk. Já nebudu zdržovat, protože všichni určitě čekáte na dnešní program na krásné písničky. Já bych chtěla moc poděkovat všem sponzorům a já jsem si to tady sepsala, kteří přispěli finančně i organizačně s tím zájezdem do Španělska, který skutečně nebyl jednoduchý, protože když jsem viděla ty zlomeniny a různé ty odřeniny a tady ty věci, které nás čekaly, tak jsem si říkala, pane Bože, jak to dopadne, jestli nám vůbec dojedeme. Když jsme se tam bylo před těmi 5 lety, tak nám ve Francii praskly 2 pneumatiky na autobuse, takže to bylo taky takový horor. To všechno proběhlo v pořádku. A já tedy, jestli dovolíte, bych chtěla moc poděkovat, přečtu tady ty sponzory, kteří nám přispěli. Takže první to bylo největší částkou, to bylo Ministerstvo kultury České republiky. A tady bych chtěla poděkovat Jardovi Křížovi, který vlastně to celé zorganizoval. A moc ti děkuju. Bez něho se přiznám, bychom do té dotace nikdy nešli, protože ona byla tak hnusně složitá a doufám, že dopadne dobře vyúčtování. Bylo to fakt jako hnusné, a kdyby nebylo jeho, tak do toho nejdeme, ale byla to opravdu přes 150 tisíc, byla to opravdu velmi významná částka, která nám uhradila dopravu. Potom jsme tady se prováděli v Šardicích geologické, nějaké naftové doly, prováděli nějaké geologické měření, takže jsme taky požádali o dotaci. Dostali jsme vlastně dotaci 90 tisíc na podporu toho zájezdu nebo soutěže do Španělska. Pak nám přispěli, a já to trochu zrychlím, Akord Kyjov, pan Petr Petru s manželkou, paní Blatová Martina ze Šardic, maminka tady Tomáše, firma Borovec SRO Kyjov, Dekro Bzenec, Invest Service SRO Mutěnice, Unistav Construction, akciová společnost Brno, Hobl Online Media SRO Brno, manžele Antonín a Radomíra Gregorovičovi Šardice, Honza Gregorovič ze Šardic, inženýr František Svoboda ze Sobůlek, je to ředitel Ekoru, paní Jarmila Otépková Hodějice,
vinařství Galia, obec Archlevov, obec Hovorany, obec Sobulky, obec Svatobořice Mistřín, obec Terezín a obec Šárdice. Já bych chtěla ještě poděkovat panu Jiřímu Petru, který nám ve Španělsku tlumočil, a Alžbětě Plaché, která vlastně nám tlumočila veškerou korespondenci. Chtěla bych z tohoto místa poděkovat naší zdravotní sestřice paní Anice Pešové, protože moc děkujeme. Protože kdybyste viděli ten kufr, ty kufry léku, které jsme tam vezli, a prostě jako neustále se něco dělo, takže moc, moc tě, Aničko, děkujeme. Potom bych chtěla moc poděkovat manželům Gregorovičovým a Evě Křížové za to, že tam vlastně Jardu přivezli, protože oni tam za náma přijeli do toho Španělska. Moc děkujem, bylo to prostě naprosto perfektní, a že se mohl zúčastnit, protože nám bylo jako fakt hrozně líto, že vlastně to pomohl tak finančně a prostě se stalo to, co se stalo. Tak děkujem. Pokud jsem na někoho zapomněla, tak se omlouvám. A na závěr bych se chtěla s vámi rozloučit přáním k novému roku a vlastně k Vánocům. A chtěla bych vám říct, abychom se řídili takovým moudrem, které jsem si našla samozřejmě. Přijmi to, co je, nech plavat to, co bylo. Netrap se tím, co změnit nejde. Měj radost každý den a věř v dobrou budoucnost. Přeji vám vše dobré v novém roce, kromě štěstí, lásky a pohody vám přeji všem hlavně pevné zdraví. Přeji krásné Vánoce. Děkujeme moc za nejenom krásné slova, ale poděkování, a samozřejmě všem, kteří jste přispěli, ať už nejenom právě tím finančním darem, ale i z hlediska organizování. Já ze svého úhlu pohledu určitě bych chtěla poděkovat všem maminkám, které nažehlili a nachystali všechny kroje. Vím, že mít doma muzikanta není nic jednoduchého, takže všem opravdu velké poděkování. A nás teď čekají dvě polečky, které bychom vám právě chtěli věnovat, a bude to od Miroslava Mordycha a Jiřího Tesaříka za dvorem. A pak polečka od Staně Orechovského. Hej, háj, zelený háj.
Janečko, že na tebe já nemyslím. Však sa večer s kamarády po klekání rozlučím. Čekaj, čekaj, dojdu za tebou. Sednu tobě na lavečku, už budeš jenom moju. Čekaj, čekaj, dojdu za tebou. Sednu tobě na lavečku, už budeš jenom moju.